Léto začalo právě včas, aby plavci místo na krytý bazén mohli zamířit na koupaliště. Bazén totiž čeká přes léto rekonstrukce. Oprava cirkulace vody bude trvat zhruba 2 měsíce. Protože hrozilo praskání potrubí a tím havárie, rozhodla se správa sportoviště rekonstrukci neodkládat a provést letos o prázdninách. Ještě v neděli 16. června si můžete jít zaplavat na bazén. Od pondělka 17. začnou práce na opravě potrubí, které v některých částech již výrazně koroduje. Do rekonstrukce potrubí město Kopřivnice ze svého rozpočtu investuje zhruba 2 miliony korun. Pořadí čtvrté setkání starosty a zástupců města s dobrovolnými dárci krve a plazmy se konalo 12. června ve Vile Machů. Za rok 2018 bylo celkově odměněno 62 osob, z toho 26 dárců bylo oceněno úplně poprvé. Nejvíce osob, a to 27, dosáhlo v minulém roce 40 odběrů. 200 a více odběrů bylo zaznamenáno u 5 osob, s tím, že 280 jich má na svém kontě Josef Orsák. Přítomní dárci se na památku slavnostního dne zapsali do pamětní knihy města, dostali poděkování starosty a dárkové balíčky v hodnotě od 400 do 1000 korun podle počtu odběrů. Celkem v Kopřivnici evidujeme 185 dárců, ale ani toto číslo nemusí odpovídat skutečnosti. Není totiž výjimkou, kdy dávat krev a plazmu chodí manželé nebo celé rodiny. Původně do prázdnin měla mít Kopřivnice další dvě radarová stanoviště, která by měla zklidnit dopravu v kritických lokalitách. Stacionární radary pro měření rychlosti budou stát u silnice 1/58 v Lubině a na ulici Obránců míru v Kopřivnici až po prázdninách. Zpoždění nezapříčinil dodavatel radarových stanovišť, ale je dáno lhůtami pro vybudování přípojných míst pro elektřinu. Za tato dvě stanoviště bude město platit 408 tisíc korun. První měřící místo s radarem na ulici Záhumení je v provozu od srpna 2018. V loni tu radar zachytil téměř 10 tisíc přestupků. Letos si řidiči dávají pozor. Do 11. června je v evidenci pouze 5986 oznámení. Do konce června musí být uhrazen poplatek za odpad, dle platné vyhlášky hradí všichni občané s trvalým pobytem na území města a je stanoven na 498 korun na osobu a rok. O 30 korun méně zaplatí majitele vlastní popelnice, kteří tuto skutečnost ohlásili, a osvobozeny od poplatku jsou děti do 1 roku. Poplatek za odpad lze hradit bezhotovostním převodem nebo v pokladně městského úřadu, hotově či kartou. Každá osoba má přidělen jiný variabilní symbol, proto musí být poplatek uhrazen samostatně v případě bezhotovostní platby s příslušným variabilním symbolem. V případě dotazu mohou občané kontaktovat pracovníky odboru financí. Na sklonku minulého týdne proběhla také v našem kraji velká dopravně bezpečnostní akce. Zjistili 297 dopravních přestupků, 268 jich vyřídili v příkazním řízení. 14 řidičů usedlo za volant pod vlivem alkoholických nápojů, u 5 řidičů byly zjištěny drogy. Překročení povolené rychlosti zjistili policisté ve 47 případech. Nevyhovující technický stav mělo 29 vozidel.